Předmět Digitální taktiky a cíle s využitím Google a dalších nástrojů je úvod do světa Google a možnosti Google. Protože v dnešním světě Google hraje velmi významnou roli pro oblast digitálního marketingu. Chtěl bych se studentama podívat na to, jakým způsobem Google nabízí nástroje, jak se s ním dá pracovat, jak se dají využít data k tomu, abychom dokázali správně naplánovat kampaně. A v neposlední řadě i tady se podíváme na webovou analytiku, možná už tentokrát více do hlouby, do těch více dat, abychom byli schopni všechny ty kouzla a taje toho digitálního marketingu a Google možností nějakým způsobem vyřešit a dle toho třeba nastavit cíle a udělat nějaké datové analýzy kramalé. Rád bych se ze studenty podíval na praktické využití Google nástrojů, jako je Google Ads nebo Google Analytics. Reálně si je ukázal si, jak vypadá jejich rozhraní, co se dá v nich nastavit, jakým způsobem s nimi pracovat. Protože například skrze Google reklamy se dneska dostaneme až k 90% internetové populace. Proto je velmi důležité, aby si studenti odnesli jakékoliv plánování v digitálním marketingu to, že Google je nedílnou součástí plánování v digitálním marketingu. Tento předmět je vhodný pro každého, kdo to myslí z oblasti digitálního marketingu aspoň trochu vážně, protože Google ho nemůže minout. Tím pádem doporučuji jak pro nováčky v marketingu, tak i pro šikovné a zkušené marketáky, aby si tento předmět dali a následně se podívali na oblasti a možnosti Google a Google marketingu.